V dnešním Robloxovém videjku se podíváme na hru, která by údajně podle spousty hráčů mohla třeba někdy v budoucnu nahradit Pet Simulator 99. No a já vás vítám u Gamersky Pet World. O tady té gamesce jsem toho moc neslyšel, jenom jsem četl články, jak je skvělá, jak má super hodnocení, vyšla teprve nedávno. No a my se jdeme v dnešním videjku na ní společně podívat. Hned na začátek si máme vyzvednout, jestli pejska nebo kočičku. My klasicky bereme doga, všichni mají stejnou power, takže by to mělo být úplně jedno, co si zvolíte. No a jsme teda tady na spawnu. Máme tady nějaký egg leaderboard, máme tady nějaký pick-up leaderboard, samozřejmě avatary hráčů. No a vůbec netuším, co tady máme dělat, ale předpokládám, že to bude podobný jako v Pet Simulatoru. Prostě budeme ničit coiny, za ty coiny budeme dostávat nějaké upgradey a koukám, že když zničíme fruity, tak inventáři nám ty fruity zůstanou. Nevím, co tady ty ostatní peti, co tady běhají, jestli to jsou pěti jiných hráčů, nebo jestli je můžu nějak chytat. Tady tu hru jsem ještě nehrál, neviděl jsem o ní žádný videjko, ale jelikož ji lidi tak hodně chválej, tak jsem si říkal, že ji určitě 100% můžeme vyzkoušet. A dostal jsem nějaký pety, wow, pik jsem dostal, ok. Prej jsem udělal nějaký level v pasu, na to se všechno mrkneme. Samozřejmě začneme tím, že se podíváme do inventáře. Tady máme spin ticket, samozřejmě trošičku kopírka Pet Simulatoru, tady ta hra asi bude. Dá nám to 500 XPček na peta, když sníme pomeranč, a boost multiplayer coin nám dává jablíčko na 1 minutu. OK, takže coiny vyděláváme tím, že tady prostě jenom běháme. Co tady zahrádka? Zahrádka se nedá farmit a tamhle vidím teda nějaký vajíčko na zničení. Jsem zvědavý, jestli tady budou lokace nebo co tady vlastně vůbec půjde. Tady máme ještě nějakou další měnu a tady máme teda vajíčko za stopade. Bum, otevřeno, naše první vajíčko a padla nám basic kitka. Háčkem děláme co? Autofarm Game Pass, jo, takhle, no jasně, že můžeme někde nechat a můžeme si dělat něco jiného, ale tady vidím coinů teda hodně. Tady máme nějaký rewardy, hatchili jsme vajíčko, tak dostáváme rewardy za to, no jasně. Pak tady máme teda teleport, teleport zatím nemůžeme použít, pet index, klasika, kvěčko hoverboard, aha, hoverboard za fríčko, tady máme exclusive shop, no jasně, to musí být. Pak tady máme teda ty rewardy, na to už jsme koukali, a gifty za paření. Tady máme nějakou nápovědu, to je, že dostaneme plus 10% like, když se připojíme do grupky. Uvidím, jak vás bude bavit sérka z tady ty gamesky, třeba z ní uděláme víc videí. Pak tady máme teda nějaký poušny, a kde máme vůbec pety, jakože, kde si ekvipujeme pety a neekvipujeme pety. To se dělá automaticky, nebo jak to sakra funguje, protože mně přijde, že já jsem ještě nikde neviděl, kde bych si je mohl ekvipnout a neekvipnout. Teď se nám tady splnil break pickups a že by byl, jo, v inventáři, no jasně, jasně v inventáři ekvip a neekvip můžeme mít 250 a máme 4 equip teďkon. Tady jsou vajíčka, tady jsou gifty. No a my se teda asi půjdeme zkusit podívat někam dál, jestli se někam dostaneme. Jakože ta mapa se mi líbí fakt moc, vypadá to nádherně ta mapa, hodně se mi to líbí. A tady máme teda prvního obchodníka, jo, a jasný, tady za ty shardy si kupujeme teda poušny, za ty, co jsme získali, a aby jsme se dostali do Mythical Forestu, tak potřebujeme 120 000 coinů, wow, 120 000 coinů, tady si za 3K můžeme koupit lepšího peta. Boom, novej pet Bunny. A Bunny teda, když si ho ekvipneme, tak kolik nám dává? No jasně, 39x goldy a třeba Piggy nám dává 10x goldy a tím pádem, když děláme levely, tak dostáváme boosty. Tady máme kitku, která má 2,83 milionů existů a dává nám 3x coiny, a tady ta kitka nám dává 3,22x. No jasně, jasně, jasně. Takže prostě čím lepší pety máme, tím víc coinů dostáváme, a čím větší level na těch petech máme, tak tím víc taky dostáváme coinů, dostáváme XPček nebo tady těch hvězdiček, ty zatím moc nevím, k čemu jsou ty hvězdičky. Každopádně, co vím, že si můžeme aktivovat, tak jsou třeba tady ty jablíčka. Jo, takhle, a ty jablíčka dáváme teda na pety, no jasně. Tady můžeme poexpit, tady můžeme dát nějaký multiplayer, tady můžeme dát taky XPčka. OK, zajímavý, zajímavý, zajímavý systém. Zatím jsem nepřišel, kde můžeme teda spinnout ten tiket, ale předpokládám, že by to mohlo být někde tady na spawnu. Spin ticket, tady zatím nic nevidím. No, potřebujeme farmit, takže já jdu chviličku farmit a za chviličku se vám ozvu. Tak máme něco nafarmeno, tak si samozřejmě otevřeme tady ty nový vajíčka, můžeme i po 3, nestojí to žádný robuxy, to chválím, protože většinou otevírání třeba takhle víc vajíček, tak ve všech hrách stávalo nějaký robuxy, takže to za mě velká pochvala. A padly mi tady nějaký berušky, ale pořád ten zajíček je nejlepší, co můžeme mít. No a během toho, co jsem tady tak nějak nějak trošičku farmil, tak jsem objevil tady nějakou bránu do neznáma, ještě jsem na ní neklikal. Každopádně, když dáme Ečko, tak ji máme zavřenou zatím, tak uvidíme, kam se za tu bránu budeme moc dostat. Nám teďkon, jo, aha, my můžeme zničit takhle vajíčko a ono nám padne. No tak to je boží, to je boží, to je boží. My normálně jsme zničili vajíčko a padnou nám ten pet, který normálně padá z tady toho vajíčka, takže se prostě vyplatí. A tady nějaká truhla, ukaž, pojď. Jo, tak ty kráso, co jsem dostal, ještě jsem splnil quest, tady mám nějaký daily rewardy. Daily rewardy taky bereme a už jsme na 50 000, takže za chviličku bychom se měli dostat do nový lokace. Splnili jsme i nějaký achievementy, vůbec to nestíháme, jako ta hra vás za všechno odměňuje, což je samozřejmě moc chytrý od vývojářů, protože když vás ta hra bude takhle odměňovat, tak vy v té hře budete trávit čas, protože samozřejmě budete hledat věci, budete se snažit nové věci objevovat a myslím si, že jako ty vývojáři ví, co mají dělat, takže já jdu teďko farmit, chybí nám nějakých 60 000 na to, aby jsme se podívali do nové lokace a pokud objevím něco nového, tak se vám samozřejmě ozvu. Do toho pořád tady hledám ty vajíčka, snažím se otevírat, ale už nám tam asi nepadne nic extra. Oh, secret. Doggy Shrine, to nemůžeme aktivovat, ale dostaneme pak za to nějaký permaboost. A počkat, čestka, wow, co jsem z toho dostal všechno, tak to je hustý, tady budou asi nějaký secrety. OK, to by nám mělo dát nějaký permanentní boost, no tak to je mega zajímavý. Jako zatím jsem fakt nadšený z tady ty gamesky, jsem zvědavý, jak to bude bavit vás a jestli třeba na to budou chodit updaty, nebudou chodit updaty, jaký budou ohlasy, ale zatím mě to ultra baví, takže farmíme a za chvíličku se vidíme. Tak máme nafarmeno 100 000 a můžeme si tady vyzvednout free daily gift a myslím si, že nám dá dostatek coinů na to, aby jsme si otevřeli novou areu a je to přesně tak, jak jsem si myslel, takže jdeme odemknout areu číslo 2, Mythical Forest. Mytický les, no a tady máme vajíčko za 45 000 jedno, tady máme druhý vajíčko za 300 000, wow, tak to mi asi bude chviličku trvat, než to nafarmím. Tady máme zase nějakou zajímavost a to je Mushroom Shrine, nechápu, jak to můžeme aktivovat, ale na to samozřejmě nějakým způsobem určitě přijdeme. Tady máme věž, do který můžeme jít, hej, hrozně se mi líbí, jak ta hra vás nechá to všechno objevovat a když půjdu tady do věže, dostávám nějaký coiny, ale co je nahoře? Počkat, tady je nějaký čaroděj, víte? Hej, cestovníku, jsem čaroděj, je mi ctí tě potkat. No tak to jsem zvědavej na ty artefakty. Ona může vykraftit nějaký artefakty za 12 500 stárek, no tak už víme, k čemu jsou stárky. Už víme, k čemu jsou stárky, až budeme mít 12 500 tady těch stars, tady dole pod coinama, tak ona může vykraftit nějaký vzácný artefakt. Fú, tyjo, tak zatím se mi to mega líbí, je tady toho fakt hodně. Vůbec nevím, co mám objevovat dřív, ale za mě fakt mega cool, jakože nechápu, že jsem o tady té hře vůbec neslyšel, ale fakt se mi to líbí. Zatím hodně věcí, co objevovat, hodně věcí, co schánět. To farmení je tady takový, že se to nedá moc avkovat, což je možná i trošku výhoda, že prostě ty coiny se za stolik úplně nerespawnujou, takže vy musíte se pohybovat a u toho nějakým způsobem farmit. Každopádně já určitě něco nafarmím, no a na vás bude, jestli budete chtít tady ty gamesky pokračování. Zatím mě to mega baví, jsem zvědavý, jestli to bude bavit i vás, jsem zvědavý na vaše ohlasy. Pokud chcete pokračování, dejte vědět dolů do komentářů a napište mi, jestli jste o tady ty gamesce slyšeli. Měli byste na tuhle hru mít odkaz dole v popisku, stejně tak je tam odkaz na náš merch, Instagram, Discord, ale taky třeba na Alzu s Heurékou. Budu taky rád, když zkontrolujete odběr se zvonečkem, dorazíte za náma na Kick a budu se na vás těšit u dalšího videa nebo streamu. Díky za všechno a čau čau!